dochází k určitému snížení. Podporujeme sektory, tzv. Citlivé komodity, které jsou pro nás důležité a kde chceme, aby se znovu zvedla výroba, které jsou důležité i také pro zaměstnanost a také pro potravinovou soběstačnost České republiky. Potom zde máme tzv. Program rozvoje venkova, to je ten druhý pilíř, ta druhá část zemědělských dotací. A tady máme, řekněme, tři hlavní opatření. O tom opatření velké, které nás spadá, už jsem hovořil. Je tady oblast plateb LFA, to jsou platby pro vás, kteří třeba se tomu úplně nevyznáte. To je vlastně, že platíme zemědělcům, kteří hospodaří především v horských a podhorských oblastech, které mají prostě určité znevýhodnění, mají nižší bonitu půdy, vyšší nadmořskou výšku a tak dále. Tak těm vlastně kompenzujeme jejich hospodářský výsledky, že dostávají dotaci na to, že hospodaří právě tady v těchto podmínkách. My tady dneska o něco málo tu celkový objem našich prostředků na tyto platby snižujeme. Byl nás k tomu jeden docela zásadní důvod, protože u těchto typů plateb nemůžeme zemědělci řekněme dát jasný parametr, aby na ten hektar, řekněme, trvalého trávního porostu měl určité zatížení dobytčí jednotek, to znamená, aby tam choval určité množství hospodářských zvířat.